Musíte tady. Leona tankuje. Počkejte na mě. Na Sylasona. Je to. Čeká nás ten nejlepší zápas na světě, nejlepší zápas minimálně následujících 60 minut. Repre Gold proti SUB. Okay. A pojďme s novou mluvat. Typizarama. To jsem druh, má flash, okej. Můžeme Karema. To se ta seta nemá. Syndra nemá flash, Je to jo? Red. Good job. Až dělám mečko jen. Okej, dívám se. Pojď. Jdu. Může tam být Karem. Klidně. Já jsem rokil. Kaj, asist jo, s my bet, no. A vidí nás. Kaj, sweeper. Já tam běžím taky, můžem. Jdem draka. Musíte tady. Leona tankuje. Počkejte na mě. Počkejte na Sylasona. Je to hekarim? Můžem ne, podle mě. Můžem. Souhle. Hek. Hekarima. Ok, to je good. Jin nemá flash. Já tam běžím, slowly. Běžím tam. Mám heal, pojď ke mě. No ty vole, já tě prostě dímu. Pojď. Ok, pojď je draka. Nemá CC? Nice. Ok, slowly. Bacha. Můžeme jít klidně back. First target. Back. Všichni je tebe, je další objektiv je drak. Ej, vykoukejte na to, s hackerem. Nemusíte, se kouká na flank. Hackerem do nás, jo? Hackerem má. First target. Hej, ty to slovy. Ok. Tam, Tommy, první tady. Seta. Ok, jsem dead. Můžu nějaké kamu. Tam bruze, zase vidíme, hackerem za námi. Jsem to úplně klu. Tam za mě nic. Ten se. Kajtíme. Ok. Tady to bad. GG. Repre Gold doslova trolí svýho soupeře a přejíždí SUB, vědomí si to, že tenhle zápas už jim nikdo nedokáže vzít.